Larry Fink je jednou z nejvíce kontroverzních postav ve světě financí. Vypadá to, že si svět začíná všímat Larryho a jeho ambice. BlackRock, obrovitánská společnost, až neuvěřitelně veliká. V roce 2021 BlackRock údajně spravoval až 10 bilionů dolarů pro své klienty. Pro srovnání, třetí největší světová ekonomika, Japonsko, má hodnotu pouze 5 bilionů dolarů. Společnost o velikosti národa, která ale není odpovědná nikomu. Larrymu se líbí být v pozici enormní moci, které, podle svých kritiků, neomezeně zneužívá, dokud to zvyšuje zisk. V posledních letech se nicméně Larry nechává slyšet ohledně měnění věcí k lepšímu. Je zastáncem zelenější a udržitelnější budoucnosti a osobně za tuto věc bojuje. Změnil se Larry a stal se bojovníkem za obecné blaho, nebo je to celé jen reklamní trik? Špatná zástěrka pro muže, jenž je zvyklý obchodovat ve tmě, který je nyní zatažen na světlo proti své vůli a vůbec se mu to nelíbí. Zatímco někteří polemizují nad dualitou člověka nebo smyslem života, Larry Fink se takovými zbytečnostmi vůbec nezabývá. Larry zápasí s mnohem důležitější otázkou. Jak se může stát jedním z nejmocnějších lidí na světě? Jak se může on, syn pokorného ševce, dostat na stejnou úroveň jako prezidenti a světoví vládci? Zřejmou cestou je politika. Tak se Larry přihlásí na UCLA na bakalářský obor politologie. Poté ale nastal jeden z těch okamžiků. Něco zdánlivě nejdůležitého v jeho posledním školním roce měnilo pro Larryho v podstatě všechno. Napsal si totiž navíc hodiny týkající se nemovitostí a zamiloval si to. Larry už se nechce stát prezidentem, ale realitním magnátem. Poté, co v roce 1976 získal titul MBA, si ale není 100% jistý, co chce dělat. Ale jeho cíl zůstává stejný. Velkolepost. Takže jako většina nenasytných ekonomů zamíří na místo, kde se rodí legendy. Wall Street. Ve 34 letech se Larry ocitl na rozcestí. Celou svou kariéru, v podstatě dekádu, pracoval pro First Boston, newyorskou investiční banku. Ale právě udělal osudovou chybu, která způsobí více, než jen změní jeho plán na podmanění světa. Pojďme na to ale od začátku. Začal pracovat v roce 1976 v oddělení obchodování s dluhopisy. A i když je jakožto žid vystaven tehdejší xenofobní náladě ve společnosti, Wall Street nehledí na barvu a náboženské vyznání. Na Wall Street existuje pouze penězokracie. Pokud umíte vydělat peníze, je to jediné, na čem záleží. A to Larry rozhodně uměl. V podstatě tiskl peníze po milionech. Ale jak to dělal? 3 slova. Hypoteční zástavní listy. Slova, ze kterých dnes Wall Street přebíhá mráz po zádech, ale v 80. letech byly v módě. Larry pomohl tento nástroj vytvořit, popularizovat ho a samozřejmě z něj obrovsky profitoval. Ve First Boston byl velice úspěšný. Během 2 let byl jmenován nejmladším generálním ředitelem v historii společnosti. Kromě toho také upoutal pozornost svých nadřízených. Larry se dokonce doslechl, že je jedním z kandidátů na pozici CEO. S takovým úspěchem ovšem také narostlo Larryho ego. Začal se k ostatním chovat s neúctou a jeho vlastními slovy se choval jako blbec. Jako král Midas, vše, čeho se dotkl, se proměnilo ve zlato. Wall Street dostává lidi na výsluní, ale dokáže je také dostat na dno stejně rychle. Stačí pouze jeden přešlap. Larry, ve snaze zajistit si pozlacenou korunu CEO, hodně zariskuje. Věřil, že úrokové sazby porostou, proto směřoval firmu tak, aby v tomto případě profitovala. Také ale zajistil, aby byla pojištěna, pokud by se mýlil. Takže pokud by Larryho risk nevyšel a úrokové sazby by šly dolů, tento scénář by předpokládal a byl na něj připravený. Nebo si to alespoň myslel. Teď si ale představte to zděšení, když mu kolegové řeknou, že udělal chybu. Dotkl se obchodu na špatných číslech. Jednoduchá, ale velice drahá chyba. 100 milionů dolarů pryč. A i přesto, že do firmy přinesl alespoň 1 miliardu dolarů za jeho kariéru, stal se ve firmě odpadlíkem. Zanedlouho poté o práci přišel.
Larry často získával výhody tím, že riskoval více než ostatní. Ironicky ale také z tohoto důvodu selhal. Larry dostal až neuvěřitelně bolestivou lekci, ale hodlal ji využít ve svůj prospěch. Stal se profesionálem v práci s rizikem. S ještě větším odhodláním Larry vybudoval A-tým obchodníků, což není vůbec jednoduché, navíc ještě když jste odpadlíkem Wall Street. Ale i přesto se mu celkem 8členný Dream Team podařilo vybudovat. Teď už potřebuje jen finanční podporu. Další velmi náročný úkol, když jste zrovna nedávno ztratili $100 milionů. V tu chvíli si ale Larryho všimne legendární finančník a spoluzakladatel společnosti Blackstone Stephen Schwarzman. Za 50% podíl v nově vznikající společnosti BlackRock Schwarzman zaplatí zhruba $5 milionů. Blackstone a BlackRock. Nešlo zrovna o nejkreativnější jedince. I přesto se ale myšlenka vybudování podniku na práci s rizikem vyplatí. Larryho a Stevenova firma na správu aktiv a rizika začne vydělávat. A během jednoho roku už spravují miliardy dolarů. Nicméně to netrvá moc dlouho a dojde k prvnímu střetu dvojice. Larry chce do BlackRocku nalákat ty nejlepší z nejlepších, tak se rozhodne nabídnout podíl ve společnosti jako návnadu, ale chce, aby podíl šel jen ze Stevenovy části. Larry trvá na tom, že on a jeho tým odvádí veškerou práci a je že fér, aby se Stevenův podíl zmenšil. Ale Steven nesouhlasí a stojí si za svým, že svůj podíl zmenšovat nebude. Tento čin později Steven označil za hrdinskou chybu. Jeho vlastními slovy. Věřil jsem, že když něco podepíšete, tak to taky dodržíte. I přesto, že v roce 1994 BlackRock spravoval více než $50 miliard, ani jeden názor nezmění. Ani jeden neustoupí a tak se finanční magnety rozdělí. Steven se soustředí na budování Blackstoneu a Larry BlackRocku. Dnes jsou obě sesterské společnosti velikými impérii a oba muži jsou miliardáři. Po vstupu BlackRocku na burzu nastává období jeho rapidního růstu a expanze, ve snaze zhmotnit Larryho dlouhodobou vizi BlackRocku jako globálního impéria. Larry se vydá na počátku druhého milénia nakupovat a s každou společností, kterou absorbuje, BlackRock enormně vyroste. Spravovaná aktiva také každým rokem raketově rostou. Ale až v roce 2009 dosáhne Larry na věc, která z BlackRocku udělá opravdovou globální sílu. Hypotéční zástavní listy. Pamatujete si na ně? Larry, jakožto kingpin těchto cenných papírů z 80. se od té doby ponaučil. Za posledních 20 let byl zaneprázdněn budováním svého risk management impéria, rozšiřováním jeho vlivu a zvyšováním dosahu. Ale hypoteční zástavní listy nezmizely. Ve skutečnosti americký finanční svět očarovali a také docela skorumpovali. Pokud se o těchto cenných papírech chcete dozvědět více, na YouTube existuje spoustu skvělých detailních videí podobných jako je tohle. Larry, seznámený s nebezpečím, které MBS přinášejí, omezil expozici BlackRocku k těmto volatilním cenným papírům. Wall Street se jich na druhou stranu vůbec nemohla nabažit, aniž by tušila, jak prohnilé doopravdy jsou. Obrovské finanční konglomeráty najednou začaly zjišťovat, že miliardy dolarů, které do MBS investovali, se jim vypařují před očima. Když viděli, jak Bear Stearns ztratil 90% své hodnoty a jak se z titána Lehman Brothers stal titánek, každý začal panikařit. To pro většinu znamenalo katastrofu, ale také příležitost pro pár vyvolených. Konzervativně řízeným společnostem, jako například JP Morgan, se podařilo skoupit některé konkurenty extrémně levně. Larry neměl v úmyslu tento večírek zmeškat. Barclays banka koupila podíl v Lehman Brothers a myslela si, že velmi výhodně. Dokud si to ale nepropočítali a zjistili, že koupili finanční ekvivalent jaderného odpadu. Situace se rapidně zhoršila a Barclays banka potřebovala akutně získat nějaké peníze, tak vytáhli jejich hlavní klenot BGI, neboli Barclays Global Investors. Součástí BGI je iShares ETF. V té době největší emitent ETFs na světě. Larry si tuto příležitost nechtěl nechat ujít. Jedna z posledních cash flush společností. BlackRock BGI koupil za $13,5 miliardy. A i když se o tom moc nemluví, jde o obchod, díky kterému se BlackRock stal světově největším správcem aktiv. A jako by to ještě nestačilo, pasivní ETFs, jako například iShares, nabrali na extrémní popularitě během následujících let. Aktivně spravovaným ETFs se nedařilo, nebyly schopné dorovnat zisky z levných pasivních ETFs. S pasivními ETFs pod palcem ještě před jejich boomem jakožto investičního nástroje musel být Larry se sebou poměrně spokojený, navíc když měl za sebou několik dobře načasovaných a výhodných akvizic. BlackRock vyčnívá ze svých konkurentů.
Investoři, kteří urputně hledají bezpečné místo pro svá aktiva, se sesypou na BlackRock a prosí je, aby si vzali jejich peníze. A pokud ani všechno tohle nestačí, tyto investiční nástroje jako hypoteční zástavní listy, ty, které způsobují chaos a krizi po celém finančním světě, jsou hrozně komplikované. Společnosti, které skrze ně investovaly, je v podstatě nedokázaly pochopit. Jen hrstka vyvolených jim doopravdy rozuměla. A Larry Fink se najednou stane velice populárním. Každý chce, aby se Larry podíval na jeho portfolio a propůjčil mu část své moudrosti. Dokonce i vláda, snažící se dát dohromady hroutící se ekonomiku a zastavit krvácení, má Larryho na speed dial, aby s ním konzultovala restrukturalizaci a odkupy kolapsujících bank. Zatímco americké ekonomice trvá roky odrazit se ode dna, Larry z krize vytěžil maximum. Vyšel z ní s přáteli na vysokých místech, bohatší než kdy předtím, a také má to, co vždycky chtěl. Vliv rovný tomu prezidentskému, protože stojí v čele společnosti světové síly. Bez jediné kampaně nebo bez jediného hlasu. Opravdovou moc. Larry vždy chtěl být důležitý a teď, když je ještě více důležitý, než si kde představoval, miluje to. BlackRock a jeho šéf Larry Fink mají nespochybnitelnou moc a vliv na národy a globální instituce. Současně se ale také v nedávné budoucnosti dostal do povědomí širší veřejnosti a jí velkou částí byl odsouzen. Ale zaslouží si to? Největším terčem kritiky je zkrátka fakt, že BlackRock spravuje 10 bilionů dolarů. To je naprosto šílené množství peněz, ale je to vlastně nic neříkající. Funguje to v podstatě jako bankovní vklady. Banka ty peníze nevlastní, jen je spravuje pro klienty. Lepším měřítkem síly by mohla být celková aktiva, neboli celková hodnota všeho, co firmě patří. Těch měl v roce 2022 BlackRock 117 miliard dolarů. To se 10 bilionům ani zdaleka neblíží. Pro srovnání, aktiva Google měla hodnotu 365 miliard dolarů, tedy zhruba 3x tolik. Možná si říkáte, že je to zvláštní, protože BlackRock vlastní podíl v největších firmách světa. V podstatě ano, jenže ty podíly reálně vlastní klienti BlackRocku, kteří k ním také mají hlasovací práva. BlackRock ale přiznal, že může hlasovat i za klienty, někdy dokonce i bez vzájemné konzultace. Dalším oblíbeným argumentem je angažovanost BlackRocku v Číně. V srpnu roku 2021 to byl vůbec první podílový fond, který se v Číně usadil i přes tamnější složité pravidla pro investování. BlackRock investoval do dvou společností, iFlytek a HIK Vision. Jde o surveillance společnosti, které se nachází na blacklistu americké vlády kvůli porušování lidských práv Ujgurů. V letech 2018 až 2019 se na BlackRock snesla další vlna kritiky kvůli jejich významným investicím do společností s příliš velkou uhlíkovou stopou. V jednom okamžiku také vlastnil více ropy a zemního plynu než všechny ostatní investiční holdingy. Také byli označeni za obřího investora do společností, které se podílí na deforestaci amazonského pralesa. V roce 2022 označil deník Guardian Finka za jednoho z největších nepřátel klimatu, právě z výše uvedeného důvodu. Zároveň ale na jeho obranu se v posledních letech nechává slyšet, že to změní. Také v rámci odpovědi na jeho kritiku Larry přidal ESG ETFs, aby jeho klienti měli možnost investovat jen do environmentálně a sociálně nezávadných společností, pokud by chtěli. Sám Larry také vyslal přísné varování společnostem, do kterých investuje, aby zvolili zelenější cestu nebo ztratí podporu BlackRocku. Nechám na vašem posouzení, zda to dělal proto, že je skvělým člověkem, anebo proto, že jeho firemní partneři jsou pod tlakem ESG aktivismu. Musí se mu ale nechat, že neustoupil, i když ztratil některé investory, jako třeba stát Florida, který v boji za klima odešel i se svými 2 miliardami dolarů. Někteří vehementně oponují ESG investování, a to hned z několika důvodů. Tvrdí, že jde jen o prosazování woke kapitalismu a donucování společností, aby přijali určitá opatření proti její vůli. A i když široká veřejnost BlackRock odsoudila velmi rychle, polemizovat nad tím, zda je Larry zlý padouch nebo ne, nemá smysl. Larry Fink vybudoval impérium tím, že ho stavěl na tom, co klienti chtějí. I přes jeho nedostatky BlackRock umožňuje klientům investovat do všeho, od výrobců zbraní, surveillance společnosti operující v komunistických diktaturách, až po společnosti bojující proti změně klimatu. A i když mnozí volají po užší regulaci a kontrole nad tímto titánským správcem aktiv a po odpovědi na otázku, jak jeden muž zvládl vybudovat takovouto šílenou firmu, nakonec bude nejjednodušším způsobem případné změny zkrátka svědomí investorů. Protože jen oni ve výsledku rozhodují, jestli budou investovat eticky nebo nikoliv. BlackRock
a jemu podobné společnosti zkrátka odpovídají na poptávku.